Čus, zdravím vás u dalšího videa a dnes se podíváme na takovou novou sérii. Já jsem si říkal, už je to dlouho, chtěl jsem to začít dělat, nicméně teprve teďka jsem se odhodlal, už jsem to trošku promyslel, našel jsem člověka, nebo spíš toho člověka určitě všichni známe, ale už jsme se prostě k tomu nějak sešli, že tedy je na čase si projít ty mapy ve VLTčku. Přece musíme si říci, že co se týče tanků, tak já už vám toho bohužel mám co představovat, nicméně už jaksi technologické stromy už mám vesměs všechny doskoumány a žádný postup se u mě rapidním způsobem nehodlá a jelikož chodím hrát už vesměs jenom CVčka, tak už taky moc ani těch jinakších tanků ode mě bohužel nebude. Nicméně, máme zde možnost udělat takový, nechci tomu říkat prostě jako vyhláška, nechci tomu říkat prostě předem stanovené pravidlo, chtěl bych to prostě nazvat nějakým tomu adekvátním slovem, možná doporučení nebo zamyšlení se nad mapou a dnes to bude tedy Ensk, takže nejspíš tato série se bude jmenovat Zamyšlení nad a vždycky bude třeba Ensk, Elhalu, Rimmelsdorf, Malinovka, Prochorovka a tedy a tedy. Takže hned tedy ze začátku, což budeme opakovat asi u každých videí, je, že první fáze se bude odehrávat zde na map taktiku, kde já vám budu se snažit odprezentovat moji myšlenku na této mapě. A druhá fáze bude z výcviku, z výcvikové místnosti, kde ve dvou budeme tedy tu mapu projíždět a budeme si ukazovat určité body, které vám na map taktiku bohužel nemůžu ukázat z pohledu velitele tanku. Takže zde na mapu si projedeme prostě tu teoretickou část, která právě nyní začíná. Takže hned na začátek je třeba zdůraznit, že v ideálním případě neboli v mém názoru vlastně máme tři druhy, máme vlastně čtyři, ale my se budeme bavit o třech druzích vozidla. Pokud teda vynecháme samozřejmě lehké tanky, tak je to střední tank, těžký tank a stíhač tanku. Dle mého názoru ve většině případů by se mělo odehrávat asi toto. Těžký tank první linie tlačí nepřítele, zabraňuje postupu na vlastní základnu a tvoří jakýsi pancíř, jakousi zeď, která nesmí být proražena. Stíhač tanku je zbraň, která ničí nepřítele, která se snaží zničit tu zeď a projít skrze zeď na naši základnu. No a střední tank je stroj, který má za úkol najít mezery v nepřátelských hradbách neboli těžkých tancích, obět je zezadu a zneškodnit stíhače tanku a v neposlední řadě těžké tanky. Takže tohle by byl můj názor na většinu tanků podle jejich kategorií. Nicméně, samozřejmě všichni víme, že tohle je pouze pohádka, kterou si prostě můžeme říkat na dobrou noc, ale nikdy v životě to takhle fungovat nebude. Takže je třeba si říci, že Ensk je vesměs městská mapa, z hodně velké části, z takových 80% je městská mapa. Jedná se tedy o vcelku malou mapu, jelikož se vlastně můžeme si to ukázat tady, odsud vlastně není problém trefit něco, co je tady, to znamená prostě dejme tomu nějakých těch 500 metrů tam bude, takže ta mapa je opravdu velice malá. Takže zde je problém s tím, že bychom museli nějak výrazně přemýšlet nad tím, kam pojedeme, není, ale rozmyslet se musíme. Takže první rozhodně bych vzal si na parádu těžké tanky. Takže těžké tanky. Úkol těžkého tanku v teoretické části je zadržet nepřítele a tvořit takzvanou zeď. Samozřejmě v ideálním případě se nám stává, že těžké tanky nám pokračují směrem do města, tady na těchto místech se snaží prostě tady takhle utvořit nějaký sidescrap, po případě dostat se obsadit si tady tuhle středovou ulici a na nepřítele tlačit skrze sidescrap, po případě ti odvážnější poté vyjíždějí tudy, nebo snaží se obchvacovat nějak nepřítele tudy. To stejné platí z druhé strany, jo. Heviny prostě snaží se nacpat do města, do těchto dvorů a přes skrze sidescrap nějak nepřítele
zneškodnit. Po případě z obou dvou stran máme tady dvě okýnka, tady máme taky dvě okýnka, tady tato strana jedničková Ačková báze disponuje i zde dvěma okýnky, kde prostě ty heaviny se můžou zastavit a nepřítele držet z těchto pozic. S tím, že tedy nám zde nastává vlastně, dalo by se říct, taková konfliktní zóna, já bych si teďka s dovolením tady ukázal, kde si jako představu, že nám nastává takzvaná konfliktní zóna, kde tedy nepřítel se snaží nějak, vlastně nepřátelé, neboli dvě ty strany se na sebe snaží nějak tlačit a zde by se teoreticky měli nějak zastavit ten jejich postup a zde by měla nastat taková patová situace, kdy je třeba zahájit tedy nějaké to objíždění, po případě nějaké cílené odstřelování, po případě tlačení skrze nepřátelské slabiny. No a proto zde je tedy patová situace a je třeba ji vyřešit nějakým způsobem, který prostě může být vícero typů. Tak, tohle bychom teda měli heaviny. S tím, že teďka bychom si mohli ukázat ideálně případ středních tanků. Ideálně případ středních tanků bych nechal napřed na ukazovátku, děkuji. Ideální případ středních tanků by byl takový, že by nám vlastně střední tanky najeli buď na zelenou, s tím, že by se prostě snažili tady v těchto sektorech někde usídlit a odstřelovat, po případě by se najeli semka, semka, semka nebo semka. A byly by zde takové konfliktní zóny, které by jsme si opět zase mohli výseči ukázat s tím, že teda střední tank si uděláme modře. No a já bych to viděl asi nějak takto. Asi nějak takto bych viděl konfliktní zónu středních tanků. Kde tedy prostě ten postup se zase zastaví a teďka jde o tom, která z těch stran bude mít výhodu, bude mít převahu, bude mít lepší hráče, bude mít mín lagu, bude mít lepší techniku a podle toho by mohli prorazit tedy nepřátelské pozice. No. Další tedy věci jsou teda stíhači tanků, které bychom zase ukázali. S tím, že stíhač tanků v ideálním případě, jak jsme si říkali, by odstřeloval, v tom případě by nám stál někde tady, po případě až tady vzadu. Mohli by se nám dostat až do okýnek, tudíž by mohli podporovat svoje heavy tanky sem, sem, také by se dalo říct sem. Nebo je docela pravděpodobné, že některé pojedou klidně sem, sem a vidíte prostě všechno, co jsem naklikal, je vesměs o podpoře. Takže když si to ukážeme, stíhače tanku, když jsme si znázorněli zeleně, tak konfliktní zóny stíhačů tanků, kde by se prostě teoreticky, ta zelená vypadá strašně na téhle mapě, takže to vymažeme. Ty zóny, které by prostě, která by tady mohla být. Dáme tam černou. Ty zóny, prostě, kde by se ty TDčka přestřelovaly, podle mě by se mohly prostě vyloženě prostě vyskytovat nějak v těchto pozicích, kde tedy nepřítel a naši spojenci můžou mít prostě vyloženě problém s tím se jakkoliv. Vlastně i dá se říct, že tyhle pozice úplně všechno by mohlo být pod palbou stíhačů tanků. Tak, teďka vidíme tedy, je to docela možná pro někoho může zdá se být i chaotické, nicméně černě máme zvýrazněné zóny střetu TDček, červeně střety heavin a modře střety středních tanků. V tomto případě, jak vidíte, tak vesměs já tedy preferuji to, že stíhači tanků podporují jednak těžké tanky, jednak střední tanky. No a ještě si můžeme klidně ukázat, kde by se mohly vyskytovat dělostřelectva. S tím, že dejme tomu, že budou dva v každém týmu, já bych dělostřelectvo označil bílou barvou. A je to teda zrovna takové nešikovné, že by se nám prostě, no a to jsem zrovna nechtěl, protože já potřebuju zrovna to.
Že by se nám prostě že by se nám dělostřelectvo mohlo vyskytovat na těchto pozicích. Takže bohužel to není teda moc vidět, ale to nám asi nevadí. Já si myslím, že určitě to chápete, co se tady snažím teďka znázornit. Takže vidíte, že dělostřelectvo z téhle pozice vesměs může podporovat tuhle oblast, z téhle pozice přímou palbou zase semka, teda pardon, nepřímou. Toto dělostřelectvo zase pokrývá celé toto prostranství a toto pokrývá celé tady toto prostranství. Takže teďka vidíme, že největší boje, co se týče na odstřelování, nám budou probíhat na Ensku v těchto pozicích. A největší boje, kdy prostě přijde opravdu na ten kontakt, kdy prostě na sebe ty tanky narazí, možná se i budou přetlačovat, nám připadá prostě tady v těchto sektorech, což tedy pro nás nám prostě dává možnost se zamyslet nad touto mapou. Jaký mám tank? Co s tím tankem budu dělat? Kam v té bitvě prostě pojedu a co budu dělat? Takže je třeba, jelikož toho, co jsem teďka tady, jak si na té mapě ukázal, tak si tedy položit tyto otázky a z toho i vyhodnotit, kam s tím vlastním tankem by bylo nejužitečnější zajet. Pokud budu mít papírový tank, tak bych měl spíše volit tedy ten přestřel, protože pokud budu prostě na ten kontaktní boj, tak tam je to většinou jednu za jednu v ideálním případě. Ale na tom přestřelu, pokud stojím dobře, mám lepší pozici, tak vyhrávám. Samozřejmě, pokud mám těžší tank, který je méně obratnější, nicméně disponuje velkým pancéřováním a slabou mobilitou, tak zase si nebudu vybírat přestřel, protože i když by se to mohlo zdát, že bych to mohl zvládnout, tak ano, zvládnu to, ale bude mě zase chybět nějaký ten tank na tom kontaktním boji, kde třeba zrovna ten slabší tank bude nucený jet, protože samozřejmě všichni se budeme snažit hrát týmově, takže pokud prostě uvidíme, že ty tanky se rozjíždějí nějak špatně, tak si budeme snažit podpořit tu nejslabší stranu. Ale samozřejmě není zde místo na hrdinství. Hrdinství většinou vypadá typu, že se nám vlastně ty tanky rozjedou třeba všechny do města a všechno to vymažeme. Všechny do města, no a já jakožto hrdina pojedu sám na druhou stranu a poté budu nadávat týmu, že prostě je to banda neschopných hráčů. Ale ta chyba není na straně těch hráčů z jisté části, ale chyba může být z větší části na té mé stránce. Proč jsem jel na tu stranu sám, když potom nadávám, že nemám podporu a bylo jasné, že mě tam nikdo nepomůže? Tohle je nelogické řešení toho problému. Pokud samozřejmě vidíme, že náš veškerý tým soustředí veškerou sílu na město z obou dvou stran, tak je jasné, že pokud jede 14 tanků do města, tak šance, že by prohráli, by nastaly tehdy, pokud by ve městě bylo prostě taky většina tanků z nepřátelského týmu. A to nám vyvozuje důsledek neboli závěr, že nepřítel bude tedy ve městě převálcován a náš tým bude útočit na nepřátelskou vlajku, tudíž naše pozice, neboli náš úkol z pozice toho, kdo zůstal jako kdyby poslední z toho týmu, jako kdyby na základně, tak bude obrana. No a obrana je velice důležitá, protože samozřejmě vyhrát se dá dvojím způsobem, buď rozstřelit nepřítele nebo obsadit základnu. No a pokud vidíme, že náš tým rašuje, tak my vlastně převezmeme tu funkci toho obránce a budeme tedy bránit základnu. Já bych teda teďka ukázal nějaké ty možné scénáře, co by nám mohly nastat. Takže v ideálním případě, pokud budeme mít spotera, tak naším cílem by mělo být rychlé spotnutí nepřátelských tanků. Průjezdy by se možná v některých případech daly z téhle báze udělat tady takhle rychlým způsobem, po případě rychle zajet do města, nebo v rychlosti najít semka, zde spotnout všechno, co projíždí tady, po případě odsud prostě prospotovat tady tyhle pozice.
nebo v rychlosti se prostě dostat co nejrychleji semka, udělat třeba tady takovýhle hodně hnusný kolečko, mluvím o AMX 1390, o Baťákovi, jo, o tancích, které jsou vyloženě spotující, takže prostě když tady tohle udělám správně, tak budu mít vesměs vždycky naspotovaný nepřátelský pohyby, což mě dává zase mnohem víc možností, jak se na té mapě zorientovat a kam jet. Protože jakmile vím, kam jede nepřítel, tak podle toho můžu přizpůsobit svůj styl hraní. I když třeba jsem naučený jezdit do města, vidím, že nepřítel jede na poli máme tanky, potřebuju podporu, tak tam pojedu a snažíme se tam prostě buď ubránit nebo prorazit. Pokud jedu z druhé strany, tak zase prostě dá se udělat nějaký tady takhle odvážný spot, po případě se dá zajet v rychlosti někam tady, zase spotnout prostě přejezd, protože to prostě jde. Nebo udělat nějaký v rychlosti spotík tady takovejhle a rychle se obrátit zpátky. Co se týče Hevin, tak vesměs si myslím, že město je ideální, s tím, že já bych asi doporučoval dostat se až tady vlastně do těchto míst, protože tady odsud se dá docela dobře operovat, ale zase je třeba brát potaz to, jestli jste rychlí, jestli máte četu, jestli s váma někdo jede, takže ono nejde říct, jeďte semka, tady je to nejlepší. Já vám můžu prostě říct, kde je to z mého pohledu výhodné pro vás, ale nedokážu vám říct, jak se zachovat v dané situaci. Každá situace má jinačí řešení a má spoustu řešení. Na to řešení, na to nejlepší řešení musíte přijít vy sami a rozhodnout se. Právě v té bitvě je to na vás, jak se vy rozhodnete. Není to na tom, jak se rozhodne váš zbytek týmu, ale na tom, jak se rozhodnete vy, protože vaše řešení nastane dané situace může ovlivnit výrazně, nebo vaše řešení výrazně ovlivní způsob nebo průběh toho boje v daných sektorech. Takže s těžkým tankem já bych doporučoval rovnou zajet prostě na tyhle místa. Budeme mluvit určitě, kdy vás prostě někdo bude moct podpořit. Pokud jste sami, zkuste spíš hrát pasivně a aktivně se spíš do toho boje zapojovat až od půlky bitvy, kdy prostě ty tanky jsou nahitovaný a máte možnost je dopínat, doničovat. Protože jakmile hrajete aktivně hned ze začátku, tak přicházíte. Vždycky přicházíte o HPčka, které vám můžou na konci bitvy chybět. Já vás nenabádám ke kempení, ale nabádám vás třeba k tomu, abyste sideskripili tady, tady třeba, možná i tady, nebo se snažili třeba tady na téhle pozici. Ale neříkám, abyste rovnou prostě ze začátku rašovali tady do těchto pozic. To je prostě holý nesmysl. I když to může vyjít, i když to prostě nepřítele zastraší, nepřítel se začne zmatkovat a bude mít špatné rozhodnutí v téhle bitvě, tak o ty HPčka je dost možné, že přijdete a můžou vám prostě chybět, protože na koho jiného se v té bitvě můžete spolehnout víc nežli na sebe a na svoji četu. Tak, dále tedy, další možnost prostě heavy tanku je, že budete zlí, budete hodně zlí a půjdete na pole nebo na zelenou se přestřelovat s středními tanky. Tudíž vám to dává výhodu toho, že máte ten pancíř. Ale jak jsem říkal, zase prostě ten přestřel pro vás asi nebude úplně ideální. Takže je třeba, pokud pojedete s heavy tankem na tu zelenou, být dosti agresivní, tlačit to, být tedy ta skála, která bude prostě před sebou mlet ty střední tanky a bude tlačit dál a bude zahnávat do kouta. Tudíž z Bčkové základny já doporučuji, když ne tuhle pozici, tak až sem se dostat. Z tohohle místa doufat, že vás někdo podpoří a zatlačit toho nepřítele, prostě donutit ho k ústupu skrze ty kole zpátky k jejich bázi. Pokud jedete z druhé strany, tak zase buď sem, a nebo v ideálních případech až semka k těmhle barákům, zatlačit na toho nepřítele a být dost agresivní. Pokud se rozhodnete bojovat proti středním tankům s těžkým tankem, musíte být agresivní. Nesmíte dát možnost střednímu tanku přebít, nesmíte mu dát možnost si vás objet. Musíte hrát hodně agresivně a proto zase je to na vás, jak si moc věříte, jestli jste agresivní hráč nebo chcete spíš být pasivní. Co se týče středního tanku, tak za sebe doporučuji jezdit na to pole s tím, že zase obsadit si tyhle místa, po případě snažit se být tady, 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 možná i tady. A toho nepřítele si počkat, až udělá chybu, po případě potom si ho prostě přes zelenou objet nebo skrze tady přes tu pilu, jo, v obou dvou směrech.
nebo dá se to vlastně projet i přes ty koleje, protože tady máme výjezdy, že jo, tady se to dá prostě taky krásně, nebo jet s těma kolejama a vjet jim dozad. To je prostě na vás, zase je záleží na vašem rozhodnutí. Já nemůžu říct, jestli to je správně nebo špatně. Ta možnost tady je. S tím středním tankem je třeba si uvědomit, že vy nejste těžký tank, vy nejste stavěný na přestřel, vy jste stavěný na objíždění, vy jste stavěni na prostě záškodnický způsob boje. Co se týče TDček na téhle mapě, mají složitý úkol, protože tahle mapa je v celku malá, takže vás zde spotnou a vesměs ty TDčka nejsou stavěny od toho, aby drželi hodně, takže já za sebe doporučuji J1 skrze křoví, prostě čekat, jestli něco vyjede, po případě tu B1, vyjet si nahoru. Okýnka, jak zde, tak zde. Po případě tedy s těma těžkýma tankama, tady odsuď, ze zadu, po případě tady odsuď, nebo dalo by se říci, že i něco ještě klidně dalšího by se dalo vymyslet. Mě zrovna také nic nenapadá. Co se týče té louky, tak asi teda možná by nebylo zas tak od věci si klidně zkusit najet až sem, po případě sem, snažit se zabrat prostě ten dvůr, tu pilu. Tady možná by se dalo odsud krásně střílet i sem, kdyby tady tanky vyjížděly, to stejný odsud tady na tyhle pozice. Musíme se podívat na té cvičce, jak to bude vidět. No a co se týče dělostřelectev, tak myslím si, že tahle mapa není pro ně zrovna dvakrát výhodná, ale zahrát se tady dá. Jako na každé mapě, je to na vás. Já jsem proti dělostřelectvu, ale samozřejmě říkám, že dobrý artinář může všude a pokud řekne, že tam nemůže, tak jsou to jenom výmluvy. Pokud prostě vaše tanky obsadijou zelenou, není problém celou tuhle artinu prostě klidně na prasáka posunout až senka dozadu a střílet je prostě ze zadu. Já v tom nevidím problém, je to prostě o tom, jestli ti lidi mají něco v hlavě. Pokud prostě za tu artinu hraje člověk, co to má v hlavě v pořádku, tak ví, že se má posunovat a měl by jet společně s útokem. Na téhle mapě to platí dvojnásob, pokud prostě se louka posunuje, pro vás by měla být primární louka, takže vy byste tam měli střílet od začátku až do konce, prorazit a posunout se dál, protože dejme tomu z téhle pozice můžete střílet celou tuhle dlouhou, když budete hodně zlí, posunete se, můžete střílet toto, toto, potom celý tady toto. No a když budete hodně odvážní, tak tady můžete potom ničit nepřítele, když se budou vracet na bázi. To stejný platí prostě z druhé strany, pokud se prostě posunete sem, můžete střílet celé toto město, tady to prostě máte úplně jako na dlaní. A když budete zase hodně zlí, přesunete se sem, kam můžete střílet. Tady toto krásně, toto krásně, toto krásně a plus ty baráčky můžete odstřelovat. Takže vesměs prostě ta mapa je velice rychlá, protože je malá, strategie na ní je celku jednoduchá, vlastně možnost vrácení se na bázi máte, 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 protože vám tady neblokuje nějaké překážky, nějaké kopce, s tím, že teda je to městská mapa, takže je tady složitější to přestřelování, je třeba prostě si dávat pozor na toho nepřítele. Co se týče pušování města, tak já preferuji pušování města buď skrze tenhle dvůr, nebo klidně přes G5 odsud, po případě projet přes nádraží a z tohohle místa tlačit na to. Mluvíme teďka, pokud jedeme z Bčka, po případě být teda odvážní, pokud máme spotnout tuhle lineu, tak odsud jim vyjet z boku, po případě úplně až do zad. Pokud budeme zase hodně odvážní, tady už nebudou mít tanky, budou zatlačení, tak klidně se nebát, vyjet semka, počkat si, až je tady uvidíme z boku, anebo úplně zase do zad. Co se týče tlačení louky, tak já preferuji vnitřek, vnitřkem tlačení, po případě tady touto lineou si je obět ze zadu. Tady máme všude zítky, takže pokud bychom byli taky tady odvážní, tak můžeme tudy projet až senka dozadu. Takže toto jsou podle mě ideální způsoby tlačení. Co se týče z druhé strany, tak zase prostě platí toto, toto, ale tady zase bych doporučoval spíše zajet až senka dozadu a střílet, protože tady máme zdi a máme dva dlouhé baráky. Zase z druhé strany.
Pokud jsme tady, nemusíme se bát, tady můžeme jet hned takhle u rohu, protože tenhle barák je víc vystrčený, takže pokud pojedeme tady u rohu, tak nás nikdo nespotne. Zneškodnit to, omrknout si, jestli tady něco je, a po případě zase na jedna bok, na bok. Tady bych nedoporučoval tlačit, protože nepřítel se může odsud vracet, může vás tady prostě krásně zestřílet. To město vesměs bych radši zase říkal, doporučoval tlačit touto stranou, po případě tudy, s tím, že se dostanete semka a budete zde krytí, po případě pojedete semka a zmísíte se mezi nepřítele. V ideálním případě, pokud vidíte, že nepřítel se vrací a vy máte obsazenou tady toto, po případě tady zbývají nějaký tanky, tak prostě klidně to vzít hned sem ke kolejím a počkat si na ně, až přijedou. Nebo vzít to tady semka dovnitř. Ale zase, tady je problém, že je to tady hodně otevřený, je to víc otevřený než tady. Takže tady okolo té základny je to mnohem složitější, ten boj. Tak to si myslím, že by tak bylo jako v kostce, tahle mapa. Ukážeme si teda nějaký to sidescrapení, ukážeme si ty pozice nějaký, plus teda ty spotovací pozice. Vezmeme si metka TDčka, řekneme si, jak vidíme, kam vidíme. A možná k tomu i Cezar něco řekne. Takže jdeme teda na tu cvičku. Takže už jsme dva konečně. A já teda teďka jdu ukázat teda nějaký ten základní spot, jak jsem tam říkal. Je jedno, jestli to je baťák nebo jakýkoliv metko, ale jde o to, že musíte spotnout TDčka a Heaven, jo. No, na ty metka to asi fungovat nebude. Ale... Na Heavenky by to mohlo fungovat. Už jsi projel? Jedu. Jedeš. Čekal jsem na příkaz. Jel taky. Jo. No, asi takhle, no. Takže pojď teďka zajít na tu mou bázi. Normálně skrz ty koleje tam dojeď a já to jdu teďka ukážu, odkud se teda tady ten základ dělá z druhé strany. Tady jde o to, že prostě pokud ty tanky se tam výrazně nějak jako hejbou, tak je dobrý to mít naspocený, protože potom podle toho můžete přizpůsobit svoje hraní, ale přidej. Aby tě nepodstrčil hečkem. Jde. No tak, tak to se jako nemusel, no. O, tak to soráč, ale nečekal jsem, že to trefí. No. No. Já jsem teda tady připraven, tak až zhasnu, tak jeď normálně přes tu mou vlajku, je jedno, jestli začneš škepovat, to je jedno. Hlavně projet prostě, když se náhodou Heavy spavne prostě na té K8 a bude to prostě přejíždět přes tu vlajku, vy tady budete po případě klidně ještě možná blíž, já nevím. To záleží na tom, jak budete moc odvážní, ale blíž bych už si nejezdil, já bych zůstal buď tady, já ne. Kde přesně stojíš? No, stojím na C6. Mhm, jasně, klasika spolu. Tak jeď. O, už to hrnu. No, prostě jo, takhle se spotne po případě, když za vama stojí někdo. Nějakýho terička, nějakým terečku, nebo někdo ho podal, tak si to spotnete a vidíte, kam jedou. Takže my se nahlásíme, až budeme mít oba dva heaviny. Tak jsme si teda vzali dvě E-stovečky. S tím, že vám teda zkusíme odprezentovat nějaký to sidescapování v tom městě. Plus teda nějaký ty dle našich názorů asi dobrý místa. Já nevím, já jsem říkal teda, že nejlepší s heavinama vždycky, pokud je jako jejich víc, tak třeba na tu F-kovou lineu se až dostat. A nebo zůstat prostě v těch dvorcích a sidescrapit. Po případě, jaký máš tam, že jo? No, to jsem taky říkal. To jsem říkal snad stokrát. Stokrát jsem říkal, jezděte se z vetečka. Jo. Takže prostě normálně to senka takhle naboříte. Cezar to tam taky, zabor to tam prostě. No, ty jsi hosnul, co? Kamo? No, zabor to tam, no a prostě teďka jde o to, jo, vždycky to jde ten přestřel na jednu ráno, no. Takhle prostě Cezara já nemám šanci probít skoro. A pečkem teda rozhodně ne, no. Takže jako... Tak jsi to zacela. Prostě.
Já jsem ale jel dopředu, jsem se vás. Já to mám teda hodně nahlas, nevím proč. To stalo. A prostě takhle se přestřelovat a prostě snažit se to držet co nejdýl. A potom prostě v nějakých přijatelných ztrátách nebo rozmýšleních prostě dojet až k ním a prostě se přestřelovat, no jako ono vesměs s těma všechnyma desítkama už nestřelí, jo, heavynama prostě funguje to přestřelování přes ten sidescrap. A teďka bychom ještě možná ukázali teda v ideálním případě pod za mnou, pod za mnou, pojedeme ve dvou. A když pojedeme z mé strany, což je myslím Bčko, já nevím, tak by bylo dobrý, když se potom, pokud se kempí v tom dvorku a vy vidíte, že tam mají třeba pět tanků, tak jednak je dobrý to klidně vzít tady bokem. Tady je pozor, tady je třeba hodit zase sidescrap a podívat se, jestli něco nemají za rohem. Občas tady bývají TDčka, nebo tam za v okinkách, i když ti už tam moc často nebývají. A vjet jim takhle prostě do boku. A nebo být ještě hnusnější. Ale zase opatrně, tady za rohem můžou být zase TDčka nebo něco a prostě vjet jim úplně dozad a úplně prostě zmasakrovat, no. S těma heavynama to docela funguje. To stejný prostě, když vyjedete z toho dvoru za tím Stalinem, tady tudy takhle šup šup šup, tak to stejný tady, jo, ale tady zase prostě, tady může být připravená heavyna, může tady být na sidescrap a vy jak pojedete, tak ona vám stihne jednu dát, pak se schová, přebije si, takže ono to je, z té druhé strany je to podle mě lepší, než tady tím vnitřkem a navíc ještě tady můžou čumět někdo něco prostě z těch oken a to prostě, pokud to není papun dekla, má to dobrou věž, tak vás to prostě hitne, schová, to přebije, vyjede, hitne a zase se schová, že... A to ještě se nemluví ani o Arpini, že z B2 boss A0 na tebe, ta... No. Na tebe může střílet, že? No a to prostě, no, další věc, takže jako výhodnější je to jezdit přes tu jedničkou lane, no. Ještě teda, co se týče těch okýnek, tak já si myslím, že do okýnek můžou jezdit jakýkoliv tanky, kromě jako nějakých úplně papírových věží, já nevím, teďka zrovna desítková heavyna, podle mě žádná nemá papírovou věž, jakože tank. Ne, to nemá papírovou věž. Dobře. Ale třeba jako s VTčkem bych sem jako úplně nejezdil. A to není heavyna. No, já vím. HV 200, no, dá se to cinknout, no, nežda. Taková i sedmička tady. No a ještě potom možná by byla možnost prostě nějak se rozjet po tom nádraží, no, ale to nádraží je takový nevyspytatelný. Tam máte ty díry. Jako ono není špatný prostě si z toho města třeba tady z téhle strany prostě vyjet a normálně to zajet klidně až do toho dvora. Tady prostě snažit se jej nějak ignorovat nebo za tu kašnu se schovat tady. A pokud prostě tady nebudou, vyloženě na té F-kové lajně nebudou, budou schovaní až v tom městě, tak klidně prostě najít až semka. A buď jim skočit tady semka, tady pro TDčka, co tady budou mít schovaný vzadu nebo Artinu. A nebo prostě normálně to vzít tím prvním výjezdem a začít prostě tlačit v boku na ten jejich důvod, no. To je prostě zase situace od situace, ale rozhodně nikdy se nesnažit prostě, i když máte heavinu, i když jsem říkal, že metko má za úkol objíždět, tak prostě i s tou heavinou to platí, pokud prostě se chystáte zatlačit a vyloženě nestojíte v té první linii a máte možnost si odjet, jako přece jenom 15 minut, já si myslím, že to bychom tu mapu mohli aspoň 10krát odbět dokola, tak prostě... To za to stojí si prostě odsouvat, nechat se zhasnout a obět je prostě, i s tou heavinou, i za tu cenu, že to prostě bude trvat trošku díl, tak ty HPčka vám to ušetří a nepřítel může být docela hodně zaskočený. Další věc, kterou rozhodně chci zdůraznit, pokud se s heavinou, jak jsem říkal, vydáte na pilu šikanovat metka, tak jeden z nejdůležitějších úkolů nebo věcí, co musíte udělat, je otočit pěš prostě na to nádraží. V 80% prostě publiku tam vždycky vás něco spotne. A je úplně jedno, jestli to je heavyna nebo to, protože vidíte, že já teďka ten kruh mám téměř na B6, nebo za B6, na začátku B6. No a pokud uvidíte, že třeba tady teďka proti vám stojí nějaký terečko, zrovna třeba vystřelil, tak se prostě jenom zastavíte, vystřelíte a jedete prostě zase dál. I kdybyste prostě měli dingnout, tak prostě mít otočenou věž, protože
Z boku vás propářou úplně jednoduše. A kdyby náhodou měli smůlu a trefovat do věži, tak vás musí krásně cinknout. No. Takže zase prostě tady při těch přejezdech se dělá často chyba, i když prostě ta Heavina bude mít smůlu, respawne se na K8 a chce do města, tak třeba zapomene otočit věž a vy ho prostě hitnete do věže. I když byste třeba probili i do spodku, ale zase prostě, když bude mít otočenou věž, ta šance, že vás, že dingnete, je mnohem větší, než když tu věž mít nebude otočenou. No, co se týče té pily, zase prostě sidescrapy tady, ale tady je to nevýhoda, zase jak jsem říkal, jsou tady ty artiny, metka tady vás budou srát, takže prostě s heavinou, pokud je vás víc, jste včetně s heavinama, rozhodli jste se na pilu, tak prostě zarašovat, buď z mé strany tady odsud až semka tady k tomuhle baráku, jak jedu já, anebo teďka tam, nebo tady k tomu baráku, ne tady k tomu, ale tam za mnou tomu baráku, pokud se jede z druhé strany. A normálně ty metka tady prostě rozjezdit, normálně prostě přejet a vůbec se jich neptat, jako protože takhle na tady tohle přestřelování ty metka nejsou staveny. Navíc vy budete dělat štít vašim metkům, který prostě pojedou za váma, budou prostě dožírat ty tanky. No a vesměs většinou, když se vyhraje ta pila, s tím, že teda ale musíme říct zase, že tady není 15 lidí, jo. Je tady nějak přiměřeně lidí a město se drží, tak se to potom prostě většinou vyhraje. Nejhorší je, když na pilu prostě jedou všichni a nikdo zase nezůstane na bázi, nebo do města, jak jsem říkal, jedou prostě ti hrdinové, kteří potom, jak zdechnou, tak nadávají, že tým za všechno mohl. Přitom oni jasně udělali chybu, že viděli, že prostě do toho města jedou sami, tak se měli otočit. Není to vůbec nějaký zbabělství prostě otočit se a jet si prostě na nějakou pozici, která je pro vás výhodnější. Spoustu je tady spoustu sidescrapů, ale je třeba si prostě bránit ty boky, protože na vás můžou kdekoliv třeba tady přes tu dlouhou vyjet a být prostě hodně ostražití. Já si myslím, že jsme to projeli a ani ty metka brát nemusíme, ani TDčka, vesměs, já nevím, ještě bychom možná mohli zkusit ukázat tu jedničkou lineu, když tak chcete. Zajedně na D1 a já pojedu až na J1 a uvidíme, jak se budeme spotovat přes sidescrap, jestli se budeme spotovat nějak dobře. No. Samozřejmě, další věc, je třeba mít vozit hýčka, je mi úplně jedno, kromě zásobníku, některé zásobníky vozit hýčka nemusí, ale pokud třeba VTčko máte, tak já si myslím, že jeden zásobník hýček vás nezabije, ale z VTčka na přestřelování, to je špatný příklad. Jde o to, že s heavynama byste měli vozit hýčka. A co tady nabij si hýčko a hned ukážeme, proč zrovna ty hýčka jako vozit. Protože pokud proti vám bude nějaký lepší hráč a bude správně sidescrapit, tak prostě vy ho neprobijete. E-stovka zrovna jako úplně příklad je dobrý, ale pokud vlastně se na vás bude dívat, tak vy můžete tím hitem poslat do věže, ale já mám na mysli, když tu věž bude mít natočenou a do té věže byste neprobili, takže hned si to ukážeme. Jak jsem říkal, jo, vidíte tady ty baráčky prostě od Cezara jsou trošku víc posunutý, takže když by Cezar jel ke mně, tak já ho nespotnu. Já ho spotnu až tady od toho mýho bloku, no ale teďka prostě mi zhasnem. Zhasni. Tak. A teďka Cezare, pojď na sidescrap a zkusíme se nějak jako naspotit. Tak co? Jsi tam někde? Já jsem skoro prostě tu věc. A teď už. Jo. Já tě nevidím. Jo, ty Já mě jo. vidíš? Aha, dobrý. Tak, já bych řekl, že máš možná trošičku lepší posádečku. Jo, aha. Malinko. No, když tak zhasni, takže já ti řeknu, až zhasneš a já, no dobrý, tak teďka, zůstaň zajetej. Já si tady jako vyjedu, že bych prostě si myslel, že bych tě spotl a teďka, jo, úplně nalepený na té zdi, přejeď vlastně na F1. Jo, tohle je taky prostě velká nevýhoda tady téhle strany je, že prostě pokud bych já sidescrapil na H1, tak vidíte, že Cezar asi jede a spotl jsem ho. Tak byl jsem docela dosvětej. Ale pokud byste byli málo vyjetí a říkali jste si, že ho uvidíte, tak vidíte, že on je celý schovaný, takže já jsem ho spotl jenom kvůli tomu, že jsem byl hodně vyjetej. Jo, ale třeba teďka, až teprve teďka, až by začal sidescrapit, tak bych ho teprve spotoval. No a Cezare, natoč věž, natoč věž. No a teďka vidíte, že já bych ho hitem neprobil, ještě k tomu se hejbe, tak proto je dobrý mít sebou hýčko, no a hýčko prostě snažit se poslat na nějakou rovnou plochu,
ale jako, že jo, prostě v nějakým rozmezí, a to se jako proč nedal 208. No, nevím. Já mám teda protistřepinovku. Ano. Aha, dobře, takže já jsem ti dal do věže Bo míň než ty podívám mě, se, jo. nevím. 136, super. Jo, dobře, takže Cezarovi hýčka jsou trošičku, opravdu jenom trošičku lepší než ty moje, přičemž on říká, že nemá Nevím, nevím. protistřepinovku a já mám. Dává mě za 300 hýčkama, já mu dávám za 170, jako, takže. Aha. Hehe. A prostě se takhle třeba hýčkovat přes ty ulice, ale jako většinou to moc dlouho nevydrželo. Tady jde třeba i o to, že kdyby třeba na tom D4 byla schovaná nějaká IS-7 třeba přes věž. Nebo popřípadně... nebo popřípadně tam bylo něco prostě z věží, jo. Tak prostě jde vyloženě o to, aby kdybyste to hýčko měli, tak třeba zrovna na tom E-killu se vám to prostě vyplatí mu to poslat a viděli jste, že Cezar mě prostě sundal střelce. Já jsem Cezarovi asi nic nesundal, já takový štěstí nemám na to. Ale ty hýčka občas dávají prostě kritický hity. Takže prostě... No, radista. No. No a teďka prostě zase, že jo, standardní prostě přestřelování, teďka jde o tom, kdo jak co umí. 300, jo. No, tak já mám víc, tak jako. Aha. Nebo APčko dokonce. Jo. Tak. Nesmí No zničopeš. a to je dobrý, no. Prostě jde o to, že jo, ukázka toho, že se tady prostě dá sidescrapit, využívejte toho, zneužívejte toho. Samozřejmě při vyjíždění zpoza rohu, prosím vás, já vím, že asi to neděláte, ale existují tací experti, kteří prostě jsou takhle nalepení na rohu, vidí, že vy jste nějak to, oni prostě takhle vyjedou, vystřelují prostě nějak takhle do vzduchu, Za nechají si něma dát stojí ránu ten a potom další. prostě, jo, a za něma stojí nějaký spojenec a zablokuje, jo, prostě, takže toho se prostě nás vyvarujte, jako nestojí to skoro žádný čas prostě, jenom se takhle, kdyby mě to šlo, takhle prostě jenom trošku natočit, hodit tam ten zadek a prostě jenom si prostě zkontrolovat, jestli tam náhodou není nějaký prase, který by vám mohlo dát za liter. Pokud jo, tak prostě musíte změnit strategii, ale pokud by tam prostě nebylo, tak jako, že jo, stálo to kolik, že jo, chviličku. To stejný jako, že jo, pojedete dál, vlastně tu C1, B2 nemáte ospotovanou, tady ve dvoře víte, že nic není, tak buď prostě jedete dál, ale nebo prostě jedete a hodíte si prostě semka takhle ke zdi, jenom se trošičku natočíte, podíváte, zjistíte, že je volno, tak jedete dál, jako stát se může cokoliv, pokud vás vložně netlačí čas, já si myslím, že tím sidescrapem se nedá nic pokazit, ta šance na to, že vás dignou, je prostě mnohem větší, než když vyjedete tou celou vanou. Snažte se využívat prostě toho terénu, hrajte tady prostě chytře, buďte prostě vychcaní proti těm nepřátelům, vyhýbejte se těm konfliktům, nechte to prostě na vašich spoluhráčích, kteří prostě pro tu bitvu mají jenom ty HPčka, buďte prostě ti, na který se dá v těch bitvech spolehnout a hrajte prostě tak, aby to bylo co nejvíc výhodný pro vás. Samozřejmě pokud uvidíte, že jako někdo vyloženě by mohl dostat vaši pomoc, že ho třeba přikryjete nějak, tak jako asi jako je to na zváženou, ale samozřejmě jsou i lidé, kteří si prostě přikryt nezaslouží, no, tím co udělali. Tak já myslím teda, že by to bylo z Ensku všechno, já nevím, možná to bylo hodně složitý na vás, já jsem se přece jenom trošičku hodně vykecal, předpokládám, že to bude dokonce možná i 3/4 hodinový video, úplně jako nevím, jestli jsem řekl všechno, co jsem chtěl. Hlavně nejdůležitější je si uvědomit, že prostě neexistuje ta správná nebo ta ideální taktika, prostě nejlepší strategii, kterou můžete použít, je tak, že víte prostě, co nepřítel pojede a proti tomu vy vymyslíte nebo uděláte to, aby ho to prostě zničilo. Jo. Tady prostě se nedá říct, že prostě je důležité si poslat
pět hevin doleva, pět hevin doprava, metka na pole. To prostě takhle nejde říct. Oni náhodou třeba nepřítelovi hrábne, že jo, vezme 10 tanků, hodí je prostě na tu pilu a co vy s těma pěti metkama. Takže jako, že jo, základem je spot, když uvidíte, že něco jede přes ty koleje, nějaký velký houf tanků, tak prostě buď se rozhodnout, že budete to město tlačit za každou cenu, i kdybyste měli zemřít, tak prostě vy pojedete, budete to tlačit, budete ti, co prostě budou hnát ten váš tým, aby prostě rychle vyčistili jednu stranu, anebo prostě holce otočíte a půjdete pomoct vašim hráčům, co jsou na poli, no. Je to na vás, záleží to prostě na tom, jak se vy rozhodnete, takže je to váš tank, vy se rozhodněte a hlavně si uvědomte, že prostě ty hrdinské činy typu jedu sám na jednu stranu, budu hrdina, potom budu nadávat, prostě jsou špatné. Jo, hitem jsem tě dingl, aha, to se stává, no. Dobrá tedy, takže tohle byl Ensk. Děkujeme, že jste se semka dokoukali, pokud vám to jakkoliv pomohlo, budu jenom rád. Pokud jakékoliv připomínky v komentáři máte velký prostor a u dalšího videa za mě teda. Čau čau.